Třetí místo v kategorii zpěváků obsadil Václav Neckář. Co jste říkal znovu objevenému záznamu z předávání Zlatého slavíka v roce 1967, který nedávno odvysílala Česká televize? No, to bylo prýma, že jsem zpíval tenkrát s Mephistem, takže teď jsem si vlastně uvědomil, že tam byl Franta Kopal, Karel Svoboda, Zdeněk Rytíř, který už nejsou teda mezi náma, takže... Otajan tam byl. No, Šimeček. Bobliza, no. A Darek Ostřel, Darek náš pan ředitel. Václav Neckář, který už ve Strakonicích několikrát vystupoval, přiznal, že má tohle město rád, i když na motorkách nejezdí. Zavzpomínal i na své přátele, které tady potkal. Viktor Lahyta, jsem byl někdy u něj, u paní primářky, po našem koncertě jsme tady přišli k Lahytům a s Dýnem Rýdem jsme tam do rána jsme zpívali a povídali si, no, takže Viktora a paní doktorku jsem měl moc rád. Jinak ale Václav Neckář až tolik do jižních Čech nejezdil, pokud zde ovšem nenatáčel nějaký film. V roce 1967 jsem točil Šíleně smutnou princeznu, takže na zámku v Blatné jsem byl skoro celý měsíc v létě, a takže do Blatné jsem jel rád. Neckář má za sebou také skvělou hereckou kariéru, neboť byl vynikajícím filmovým hercem. No, těch filmů bylo asi 12 nebo 14, co si pamatuju. Připomeňme Ostře sledované vlaky Jiřího Mencla z roku 1966, který získal Oscara za nejlepší zahraniční film, nebo další vynikající film od téhož režiséra. Střívánci na děti, který byli 40 let v Trezoru, ano. Co? Co jsi říkal? Kolik byli let v Trezoru? 20 let. Film Skřivánci na niti podle Bohumila Hrabala byl v takzvané normalizaci zakázán a nesměl se promítat. Ta premiéra měla být v roce 1969 a premiéra byla v lednu 1990. S čím Václav Neckář se skupinou Bacily přijeli do Strakonic, nám přiblížil Jan Neckář, který si v kulturním domě hned všiml nového hlediště a světel. My jsme si připravili pro Strakoňáky takový, brácha říká, komorní program, ale on je taky částečně komorní, protože vychází z trojalba Příběhy, písně a balady, ale jsou tam i písničky z Planetária, i z posledního třeba alba Mezi svými. Jsou tam písně i s albami To spolu táhneme dál a podobně, takže a jsou tam samozřejmě i staré věci za Golden Kids, takže vlastně to je za takový pelmel, retrospektiva vlastně Bráchova repertoáru. On je vlastně na scéně už přes 50 let. No, my máme výročí 4. srpna 46 let za Bacily, ale ty seš na tom pódiu už v tom showbiznesu, pak když to tak můžu říct, asi 51 let. No. 52. No, vidíš to, no tak asi 52. No, ovšem na jevišti jsem od roku 1953, takže to je opravdu hodně dávno. Václav Neckář svou hvězdnou kariéru začíná v rokoku, kam ho tehdejší ředitel divadla Darek Vostřel přijal v roce 1965. Ta vyvrcholila v letech 1968 až 1970, kdy byl společně s Martou Kubišovou a Helenou Vondráčkovou členem pěvecké skupiny Golden Kids. A jaké pocity měl Václav Neckář před strakonickým koncertem? No, já se těším na diváky a doufám, že budou zpívat se mnou a že budou texty umí asi lépe než já. Doufám, že vydrží do konce.
Naschledanou, děkuji. Tak proč nás?